Jákob se vrací domů, do Kenánu, do země svého táty a mámy. Na horském hřebenu Gilead s Lábanem uzavřel přátelství. Stali se bratry a Jákob poprvé v životě odněkud neutíká. Zažil pocit smíření. Tohle můžete zažít i doma, když se třeba pohádáte a pak si podáte ruce. Lában a Jákob si takové ruce podali. Stali se bratry. Od Lábana mu už nehrozí vůbec žádné nebezpečí. Ale jak to bude s Ezauem? S bratrem, kterého má před sebou? Ten už možná táhne proti němu. A Jákob si uvědomuje, že bez smíření se nemůže vrátit domů a nebude mít žádnou budoucnost. Nebudou-li žít spolu jako bratři, nebude mezi nimi pokoje. Jákob se vrací ze svého vyhnanství, vrací se s nadějí na požehnání. Zdali pak Bůh, pán této země, ho tam jen tak vpustí. Támhle leží Bétel, místo, kde před dlouhou dobou, 20 let už to je, opustil svou zemi. Tehdy ho vyprovázeli anděle. Tu poslední noc, kterou strávil v zemi boží, mu odhalili její tajemství. Ve snu uviděl nebesa otevřená. Po všechna ta léta mu tenhle sen byl zvláštní útěchou. A hle, v nové vizi před ním stojí titíž andělé. Už zase na něj čekají. Vojsko boží, rozkřikne se Jákob. No jo, ale proč tu teď stojí to vojsko? Že by jako čestná stráž pro ztraceného syna jen se vrací domů? A nebo si nebesa chtějí s Jákobem ještě něco vyřídit? No, nebo je to Ezauovo vojsko, nachystané k útoku proti němu. Co všechno straší v Jákobově duši, v jeho hlavě, když se teď blíží k hraniční řece, to nevíme. Před mnoha lety zemi opustil a neměl nic než poutnickou hůl. Teď se vrací s ženami, dětmi, služebníky s velkým stádem dobytka. Bohatství se mu dostalo požehnaně. A přece, co je člověku platné, když získá takové bohatství, ale uvnitř, v srdci, je to takové černé. Jákob získal celý svět, ale kým je teď? No, ještě pořád se jmenuje Jákob, a to znamená podvodník. Jákob už je na hranici. Rozhoduje se. Rozhoduje se poslat několik poslů napřed s poselstvím Ezauovi. Nazývá ho pánem a sebe služebníkem. Pozdrav pokoje. Jak ho Ezau přijal? O tom nic neslyšíme. Poslové jen oznamují, že Ezau se už blíží, ale nejde sám. Jde se 4 z ty muži. Jákob se vyděsí, když to slyší. Ach ne! Ale Jákob je ještě stále mazaný. Rozdělí svou karavanu na 2 části. Bude-li napadena jedna, druhá bude ještě moci uprchnout. Víc dělat nemůže. Nemůže? No, něco může. Jákob se začne modlit. Ach Bože, Bože mého otce Abraháma, Bože mého otce Izáka, ty, který jsi mi řekl, abych se vrátil do své země a ke svému příbuzenstvu, vytrhni mě. Vytrhni mě, prosím, z ruky mého bratra Ezaua. Řekli jsi přece, že mi prokážeš milosrdenství a mé potomstvo rozmnožíš jako mořský písek. Smím ti, Hospodine, ten slib připomenout? Jákob přímou odpověď na tu svou modlitbu neslyší. Když se přestane modlit, Jákob připravuje Ezauovi knížecí dar. 200 koz, 20 kozlů, 200 bahnic, 20 beranů, 30 velbloudic se sajícími mláďaty, 40 krav, 10 býků, 20 oslic a 10 oslů. Svěří je svým služebníkům,
Jděte napřed, před mým obličejem a mezi jednotlivými stády nechte rozestupy. No takhle lišácky instruuje své posly. Jak prohnané. Už takhle je to velký dárek, jenže vypadá ještě větší, když se jako překvapení rozdělí do více balíčků. Sotva Ezau dostane jeden dar, už je překvapen dalším. Nejdřív mu vběhne pod nohy 200 mečících koz a Ezau jenom se zmohne, čiste a kam jdete. To je pro vás, pane, od Jákoba, vašeho služebníka. Hle, už jde za námi. Na tomu cestu zatrasí 20 povykujících kozlů a po krátké přestávce zase 200 bahnic, po nichž následují berani a 30 velbloudic se sajícími mláďaty. Ezau se stále znovu ptá a jeho překvapení roste, čí a kam? A honci vedou pořád dál stejnou písničkou. To je pro vás, pane, od Jákoba, vašeho služebníka, však už jde za námi. A to ještě ten karneval zvířat vůbec není u konce, protože náhle se objevuje 40 krav a ještě 10 bíků a ještě oslice a v závěsu osly. Jedno stádo za druhým, jako vlnolamy, které mají zlomit Ezauovu zlobu. A Jákob? Ten jde úplně vzadu. První je vzadu. Jakobův dar šel napřed. Chci usmířit Ezauovu rozněvanou tvář darem, který jde přede mnou. Snad mě přijme, milostivě, až mu pohlédnu v tvář. Té noci v táboře Jákob vstal, vzal ženy a děti a přebrodil s nimi řeku Jabok. Všechno, všichni jsou na druhém břehu. Jákob zůstal sám úplně vzadu. Jako Ježíš jednou zůstane sám v samotě v Getsemanské zahradě, aby hledal Boží vůli a našel v sobě sílu. Právě tak se Jákob uložil teď ke spánku, k odpočinku o samotě na břehu řeky. Náhle se v temnotě vynoří postava. Někdo Jákoba chytí a začne s ním bojovat. Kdo je ten někdo? Kdo je ten temný pohraničník, který hlídá tuto oblast? Kdo je ten světloplachý říční démon? Je to snad zloděj? Nebo je to Ezau, který chce zmařit jeho plány? Nebo snad Jákob bojuje sám se sebou, se svým vlastním stínem? A nebo je to ta tajemná postava posel Boží? Zápasí snad Jákob s Bohem? Celé to vypadá, že Jákob musí něco zaplatit, aby mohl na druhou stranu řeky. Je to temná noc. Jákob je sám. Všechno a všichni už jsou na druhé straně. Jde z toho strach. A hlava neví, co se děje. Je něco většího, než to všechno bohatství, co jsem říkal, probleskne hlavou Jákobovi. Nech mě být, blíží se svítání, řekne postava v temnotě. Bojí se snad, že za světla ho Jákob rozezná? Že pozná, s kým to zápasí? Nepustím tě, dokud mi nepožehnáš, řekne Jákob. Jak se jmenuješ, řekne ten tajemný. Jmenuj se, Jákob chvíli přemýšlí. Jeho jméno je Jákob, ale to znamená podvodník. A teď, když má říct své jméno, je to, jako by na něj svítila všechna světla. Jákobe, podvodníku, tak na něj volali od malička. Jsi opravdu takový, jaké máš jméno? Andělé poslouchají, co Jákob odpoví. Když si svému tátovi řekl, že je Ezau. Co teď? Přizná se Jákob ke svému jménu? Já jsem Jákob, vykoktá ze sebe Jákob. Řekne to tiše a plaše, ale nepřítele, toho, s kým bojuje, nepustí. V tom přiznání ke svému jménu, v tom je něco jako zpověď. Statečná zpověď v jediném slově. Jákob už nehledá, jak by někoho podvedl. Podvádět už nechce. A tak ten tajemný říká, tvé jméno už nebude Jákob, ale Izrael. Neboť si zápasil s Bohem i lidmi a obstál.
Jákob dostane požehnání, další velmi zvláštní požehnání, ale už ne jako Jákob, je požehnán jako Izrael. Jákob, ten úskočný, lstivý podvodník, to je minulost. To jméno vymažu, říká ta postava u vody. Křtím tě na Izraele, bojovníka božího. Neboť jsi statečně bojoval, Jákobe. Tvé hříchy jsou pryč, jsou odpuštěny. Teď smíš na druhý břeh. Smíš bydlet v zemi, tam je tvé místo, Izraeli. No jo, ale kdo je ta postava? Kdo mu to řekl? A jaké je vaše jméno, smím-li se zeptat? Říká Jákob, nyní už jako Izrael. Jenže na tuhle otázku Izrael odpověď nedostane. To by bylo příliš. Jak by mohl člověk znát Boha nebe a země jménem? Na to náš rozum nestačí. A tak ten tajemný říká, proč se mě ptáš na moje jméno? Izrael boží jméno neuslyší. Za to dostane požehnání. Izrael, dříve Jákob, to místo pojmenoval, viděl jsem Boha tváří v tvář. Radujte se, bratři, nebo blízko je Pán.